krásný den. V dnešním Expressu se zaměříme především na vyučování na základních školách v této koronavirové době. Jsem ráda, že jste s námi. Školy už jsou několik týdnů pro některé žáky uzavřené a učitelé s dětmi si tak museli zvyknout na jiný způsob výuky. Vy se v reportáži podívejte, jak takové vyučování vypadá na základní škole Josefa Gočára v Hradci Králové. Máme 11 hodin 1 minuta, můžeme začít? Ano. Perfektní. Jak se máme, co děláme a jestli všechno funguje? Tak, Sabinko. Tak toto už několik týdnů vypadá na některých základních či středních školách. Snažíme se komunikovat nejprve třeba o třídnických věcech s mojí třídou. No a potom vlastně ta hodina probíhá tak, že začneme nějaké téma, popovídáme, co vědí, postupně vyvolávají, oni jsou krásně naučení na to, že vlastně jsou mikrofony mají vypnuté a jenom když se jich zeptám, tak vlastně odpovídají. Vyučující žákům posílají videa, o kterých při hovoru společně debatují. Výuka děti baví a proto jsou při hodinách aktivní. Tak mě to vyhovuje, že se může nasdílet obrazovka. Nám učitelé můžou vysvětlit prostě tu těžší látku a můžeme se s ní slyšet, než jenom přes ty pracovní listy anebo e-maily. Mně se líbí, akorát někdy, že to vypadává. Tak mně se to taky líbí, protože i nějakou třeba těžší látku nám ty učitelé vysvětlí. Přímý kontakt sice tento způsob vyučování nenahradí, ale alespoň žáci a učitelé více porozumí online světu, který byl pro některé doteď španělskou vesnicí. A ve škole ještě zůstaneme. Žáci 9. ročníků základních škol se totiž vrátili do lavic a připravují se na přijímací řízení. Do školy chodí dvakrát týdně, a to za přísných hygienických podmínek. Hned u vchodu základní školy Josefa Gočára v Hradci Králové je umístěna dezinfekce, kterou je povinen použít každý žák, který vejde do budovy. V průběhu toho dopoledne se snažíme zabezpečit zvýšenou dezinfekci všech prostorů, v kterých se nacházejí. Při prvním nástupu do školy museli žáci předat čestné prohlášení o tom, že se nepohybovali nikde v prostředí, kde by byl nakažený člověk, případně, že nepociťují žádné projevy této nemoci. Pokud mezi sebou mají žáci a učitelé dostatečný odstup, tak po vzájemné dohodě roušky přes obličej mít nemusí. Ve chvíli, kdy třeba pracují a potřebuji mezi nimi procházet, nebo případně jednotlivcům něco vysvětlovat, tak v tu chvíli roušku máme. Rozestupy mezi lavicemi jsou 2 metry a pro každou třídu byla zajištěna vlastní chodba s toaletou. Dokonce i žáci jednotlivých skupin, které jsou po 15, chodí jiným vchodem, aby nedošlo k tomu, že se potkají. V pondělí 25. května se v 10 hodin dopoledne otevře celý areál koupaliště Flošna v Hradci Králové, a to za zpřísněných hygienických podmínek. U vstupu bude pro návštěvníky připravena dezinfekce a po koupališti bude povinná rouška. Pokud ale budete na lehátku nebo na dece, můžete být bez roušky, a to samé platí, pokud budete plavat v bazénu. Tady nenastávají moc žádný zásadní změny. Kromě té dezinfekce, která má být u vstupu a bude víc automatů dezinfekce i v šatnách a ve sprchách a dále, tak ten provoz, ať byl ten koronavirus nebo nebyl ten koronavirus, tak stále každý den tady jsou lidi, každý den se tady dezinfikuje, každý den se tady uklízí. To běželo předtím a běží dál. Díky velkému prostoru se navíc snadno dodrží 2metrové rozestupy a návštěvy koupaliště se tak není potřeba obávat. A jsme na samém závěru našeho Expressu. Děkuju, že jste se dívali, a už za týden se těším na viděnou.